hezký. V zápase jsme 4x prohrávali, 4x jsme dotáhli, ale v prodloužení to nevyšlo. Jak ten zápas hodnotíš? Tak byl to takový utrápený zápas, bych to nazval. Hodně vyloučených, bylo to vyhecovaný. Diváci nás sice hnali, ale nedotáhli jsme to do toho šťastného konce, ale buďme rádi aspoň za ten bod. Mrzí nás, že těch bodů nebylo víc. Ten zápas byl specifický v mnoha ohledech. Video rozhodčí, 2x coach challenge. Jak jsi to viděl ty situace, ať už ten první gol, který byl neuznaný, nebo ten druhý, který nakonec rozhodčí potvrdili? Tak mně přišlo, že i ten první je gol, jsme rozhodčí takhle rozhodli, s tím se nedá nic dělat. No, nechtěli jsme se v tom nějak nimra, protože to by nám ničemu nepomohlo, kdyby jsme se nesoustředili na hru. No, škoda, no, moc tomu nerozumím, že to dopadlo takhle, když se to jednou uzná, pak ne, nevím. Ty jsi si dneska schoval puk za první branku v extralize, představoval jsi si takhle? Já ten puk nemám. No, jako... Gól, no, tak je to hezký, ale radši bych bral ty 3 body, určitě. Bod byl jenom jeden a ohlížíš se třeba trošičku na tabulku, přece jenom začínají do tujího, zbývá nějakých posledních 9-10 zápasů, ty týmy už se tam začínají blížit. Tak bude to vyrovnaný, bude to těžký, je to další baráž pro nás, bych to tak nazval. Jestli vnímám tu tabulku, já se radši nedívám. Já myslím si, že bychom měli jít zápas od zápasu a nekoukat doleva doprava, aby nás něco nesvazovalo. Co je podle tebe klíč, aby jsme ty zápasy dokázali dotáhnout do vítězního konce? Myslím si, že bojovnost. Teď se nám ne úplně daří, že to všichni vidějí a musíme to tam utloucnout, prostě padat po ksichtech, bych to tak jako bez servítek nazval. Nálada v týmu bojovná, nebo je tam už trošičku nějaká nervozita? Tak my chceme jako to nechtěl bych se tady svazovat nějakou nervozitou, jako prostě my šlapeme a teď o to více snažíme, protože jak už jsem zmínil, moc se nedaří a my to musíme ubojovávat a já bych řekl, že nálada je tady dobrá. Thank you.